anybody crazy? Takže lidi, já jsem Kripos 8 a vítám vás u dalšího bloku. Právě jsem přijel ze školy a jdu se podívat, jak je dneska Evženovi. Víte, ono jak si ta éra, ten jeden jediný den, když jsem udělal toho sněhuláka, byl asi jeden jediný den sníh. A potom můžete si všimnout, že teďkon už je vlastně tráva, žádný sníh tady není. A tohle to je Evžen. Tohleto za ty dva dny zbylo z Evžena. No super. Takže takhle, tohleto byl opět takovej random vlogísek. A ještě taková informace. Teďkon se aktualizoval nebo updateoval, doplnil se nový informace do... Jak máte informace o kanálu, na kanále máte informace a tenhle se tam zadal nový data, ne nový data, nový, jo, místo, nový, no vlastně jo, nový data, jako ne data, jako datumy, ale nový věci jsem tam zadal, jestli chcete vědět třeba, jakou hru používám, jaký programy používám, čím točím a podobně, tak se podívejte do informací, kdybych to náhodou napsal do popisku videa, si bude asi většinou, ale kdybyste to chtěli vidět, tak je to v informacích. A chudák je, že nám teda moc nevydržel. Možná, že se divíte, proč se najednou jde zoomovat, když vlastně přes foťák zoomovat nemůžu. Je to proto, že teď to natočím foťákem, ale teď to točím mobilem. Jo, tak teda ty informace jsou doplněný. Evžen nám rozstál, pochybuji, že další den ještě vydrží. Tak toto do dnešního random vlogisku bude takový vše. Posledně vůbec je možná mít nějaký témata na, tak, na ty normální vlogy, tak jestli teda máte nějaký nápad, jakýkoliv nápad na téma, tak ho určitě napište do komentáře. A tohle co teda asi do dnešního random vlogu asi vše. Evžen nám rozstál, nový informace, pokud budete mít nápad na nějaký téma, tak ho napište. Tak to bude asi vše, já se stále tady to loužím a mňau, mňau. Just another wonderful dancing here.